Zdravíčko, vyjde zpátky u mého let's play na hru Fear, takže v minulém díle jsme dostali nové členy týmu, pomohli jsme zachránit biskupa, pořádně jsme si prohlédli holčičku v červeném, hezky detailně, a dokonce jsme se dostali i na trochu čerstvého vzduchu, zase jednou, zase jenom na chvíli, ale i to se počítá. A pokračujeme samozřejmě. Pokračujeme v demolici všeho, co se hne. A to se mohlo hodit. Ohlídni to. Takhle. Jak jsem se díval na ten záznam? A zdá se, že... Sakra, kde jsem? Ty vole. Jsem se lek. Ty hajzle, neházej na mě nic. Zdá se, že se to nahrálo dobře tentokrát. Sakra, tak... Si bych se měl soustředit trošku. Neviděl jsem tam žádné trhání, když jsem si to prohlédl jenom tak zhruba, protože to mělo 20, přes 20 minut, takže nemám čas to sledovat vždycky. Jenom tak pro jistotu, abych vždycky se snažím ujistit, že to je jakž takž dobrý. Takže já jsem teda neudělal moc velké změny v počítači. Jediné, co jsem udělal, že jsem si koupil větráky, dva, které se mi nezdálo, že by nějak zlepšovaly chlazení. Jenom jsou větráky do skříně počítačové. Dva jenom. A když jsem tam dělal test té grafické karty, tak... Sakra dělej. Tak to nebylo vůbec poznat, že by to... No, byl... Byl to pořád přehrátý, jako je hodně, a... Akorát se to přehřívalo trošku pomalej. Ježiši. Už mě obíhá 100%. Hajzla jeden. Tam je. Jak jinak. A tady je další. Ne, není. Vole, co děje? Sakra. Je jich nějak moc, ne? Sakra, spadni. Dobrý. Pokrok. No, takže... Hlavní rozdíl od minulého dílu je ten, že jsem... Že není takové vedro. Minulý týden bylo nějak 30 stupňů, nebo co? U mě v pokoji možná 28, 29. Takže teď je tak 21. U mě v pokoji, což možná je docela zásadní pomoc pro mě. Počká, tohle asi vybuchne, že jo? Otestujem. Ty jo. Člověk si musí všímat i tyhle věci. Lej. Takže zvažuju teda asi si... nějak udělám něco se svojí... Počká. Ten se teda hodně praštil do hlavy. Podle toho, jak je krvavý, jak se teleportuje všude. No, takže... Zvažuju tedy, že si koupím grafickou kartu novou, ale ještě si tím nejsem úplně jistý. Pokud to bude dobrý zatím, aspoň v téhle hře, tak počkám. Minimálně do dalšího let's play. Sakra. No je někdy lepší počkat a... Počkat, až... se ty grafické karty zase trošku posunou dopředu. Jako kvalitně, kvalita... kvalitou. Než si koupit něco hned a pak to nevyužít zbytečně. Čišmané. Tak pojď, sakra, vypni ten zpomalovač. Tam se naběhne jak blbec. Ještě se nevyzkoušel tyhle. Tak pojď. To nepomohlo. Ty volně zebyl jednou ranou nebo? V téhle hře asi fungují kritické zásahy. Nebo co? Dlej. Tady ty granáty, které potřebuje člověk odpálit. Sprděli. Nejsou úplně dobrý nápad. Tak pojď. Možná bych je neměl plýtvat. Lej, pojďte sakra. Tch. To je jedna. Naštvat.
Tam se dívají dozadu nebo co? Do zdi. Tak jo. Bylo účinné. Naštěstí, než když je nepoužijete, tak... Hajzla jeden! To mě trošku... To jsem teda nekonzervoval moc dobře tu munici. To bylo trošku zbrklé. No jo. Já nejsem cvičený voják. Speciální jednotky. Podíváme se, co je tady. Jinak jak jsem zmiňoval ty speedruny minule, tak já si vždycky po tom, co dohraju tu svoji část, tak se podívám na ně, abych viděl, jak jsem se dostal daleko. Hajzle! Ty vole. Přebíjení ve zpomaleném čase je úplně ideální. Tak jo. Možná bych měl využít z těch svých 10 lékánček a pokročit někam. No takže momentálně jsem tak v polovině, ani možná ne. I když, záleží na tom, jak člověk je rychlej. Ty speedruny jsou tak, oni přeskakují docela zásadní části těch her, těch levelů, takže nikdy není úplně jasné. Některé části třeba přeskočí úplně, počkat. Tak teď teda nevím, kam mám jít. Podezřelá hudba. Já se podívám dolů ještě. Tě. Jo, tady je. Tak pojďte. Sakra dělej. To zpomalování je teda hodně zjednodušený. Teda, zjednodušuje. Ne, že bych si stěžoval. Sakra! Co to bylo? Tady jsem myslel, že přebijím. Asi ne. Já myslím, že oběhnu ze zhora možná. Myslím, že od toho to tady bylo. Když kdo ví teda, jako. Tak teď teda vůbec nevím. Tohle je možná jenom nějaké skryté místo? Ale tam je. Co, možná bych měl přestat používat baterku, když je to vždycky upozorní na mě. Tak se mi rozhodně mělo smysl jít. Jinak tady už není průchozí nic. Jsou jenom ty horší samopaly. Já, to jsou samopaly, které už nemá smysl moc se k ním vracet, pokud člověk nemá už žádné jiné náboje. Nezdá se, že by v téhle hře byl nedostatek nábojů zatím. Je samý souboj všude. Náboje jsou na každé bedně. Lej. Hop. Byl docela hezký pokrok. Lej. Hop. Tady ty barely, klasika z videoher. Člověk, nevím proč to, no to je asi, nevím v jaké souvislosti by používali v rozestavěných kancelářích barely s benzínem, nebo co to je. Možná je to nějaká výbušná barva, nebo něco. Nebo by to mohly být, možná tady používají generátory. Co byl? Jo, takže Bishop to přežil, zdá se. Jinak ten Bishop, pokud se dobře pamatuju, byl ten, co tam volal tomu... Nevím, jak se jmenuje tomu... obéznímu, lehce otylému síťaři. Informoval ho o tom, že by neměl dělat... by neměl být úchyl. A neměl by obtěžovat... nějakou paní Vejdovou. Jo, to je ta Alice Vejdová, aha. No, tam je to trošku... Člověk se dozvídá nějaké ty kontexty. Členové Fear osvobodili rukojmí jejím Aldus Bishop, po němž při výslechu chtěli informace o Harlenu Vejdovi, vědeckém pracovníku Armakemu. Nic o něm však nevěděl. Bishop nám prozradil, že je kolegou Vejdovy dcery Alice. Ta se může stát dalším cílem jednotek Replika, pokud ji tedy už nenašli.
Příslušník S-Food D Douglas Holiday Bishop doprovodí na střechu k okamžité evakuaci. Technická důstojnice Fear stále pokračuje v soudním ohledání místa masakru S-Food D. Vše nasvědčuje, že mnoho zaměstnanců Armakemu bylo popraveno. Operativní jednotka Fear se střetne na přistávací ploše s Holidayem. OK. Tak jo, budeme mít nějakou dovolenou nebo co? Na přistávací ploše. Střetnutí s dovolenou. Nebo co? Vypneme si baterku. Baterka se docela hodí. A vezmeme si penetrátor, ne? Už vidí vrtulník, dobře. Či bychom se dostali někam jinam? Dělám krycí palbu. Hajzle! Sakra, tak střílej. A hlavu. A my ještě jedeme. Hrozný. Ale ten zpomalovač se mi teda hodně zlepšil. A to vypadá paranormálně. Od té doby, co jsem začal. Mám pocit, že jsem se ani nezlepšil jako já. V soubojích, jakože spíš se zlepšily ty moje statistiky. Hlavně. Škoda. Třeba se zlepším i já. Časem. Neházej na mě nic. Dobrý. Vždycky tam, jak se začne tak nějak pohybovat tam s tou jednou rukou, tak... Typuju, že to... Se snaží na mě něco hodit. Minimálně jsem se zlepšil v používání zpomalovače. Taky užitečné. Shit! Pojď sem. Nej dobrý. Ještě jo. A taky jsem se zlepšil v používání lékárníček. Kecá, užitečné. To je zajímavý systém. Hajzle, co to je? Tady ten systém postupného používání zásoby lékárníček je hodně zajímavý. Ty hajzle. Jste sakra. A tam je. Tak pojď. Už vím, že tam jsi. Střelíme ho do kolena. To je ono. Tak to má být. Ještě tam je někde možná. Ale to raději uložím. Zase jsem vypotřeboval docela zásadní množství svých lékárníček. Své zásoby. Teda, asi má teda hodně plný batoh těch krámů. Hledě na to, že má těch 200 nábojů do brokovnice. Ještě někdo. Sakra. No a jeho, to je ten výbušný krám. Jo, využil jsem ho. Jakž takž. No. Zdá se, že oni ho nevyužívají proti mně. Zatím se nezdálo, že by... Je to napadlo. A penetrátor. Dobrý. Penetrátor není špatný, ale já se tak trošku... Zbrklej na to někdy, většinou. Dobře, to je ono, to jsem chtěl. Jedem 150, mám nějak 160, mám pocit, momentálně maximum. Takže. Jdeme se podívat nějaké lékačky, ne zas, jednou, sakra, už zas. Tam je. Ještě bych mohl používat ty útoky na blízko, ale zatím se mi to nikdy nevyplatilo. Chci mi vždycky všimnout. Pozdě. Snaha byla. Tady něco bylo někde? Ne. Tady něco... Nebo jsem odsud přišel? Jo, tady jsem nebyl. Nebo byl? Ty vole, zas... nebyl. Tak jo. Byl? Nebyl jsem tady. Tyjo, kde jsem zas? Tady jsem 100% byl.
Aha, tak to byl jenom okruh, dobře. Každopádně je lepší si to projít a ujistit se, že mám všechno. Ta lékárnička se hodí. Tyjo. Sakra, o čem to mluvíš? Takže. No, takže jsme se dozvěděli něco o Armakemu. Oh. Což se, jakože proč ne? Ne, ty se nám to teda neřekl nic zásadního. A se tohle. A to je nová, aha, jasně. Takže penetrátor nebo... A jo, tohle bylo dobrý docela. Naposledy, a má to víc nábojů. Jo, takže teď budeme zase odstřelovat nějaké vojáky. Tam jsou. Ne. Jo, to je Bishop. Jo, jo. Bishop byl zastřelen? Sakra. Hajzlo, vejdi. Tak dlej. Proč jsem mu ostřelil hlavu? Dobře. A zase, že máme nové nepřátele. No ty vole. Trošku, a i na tohle je to trošku moc daleko. Není úplně ostřelovačka tohle. Sakra, co to... Ty jsi tady vzal, tyjo. Ty to tyjo. Tady někdo řve do ucha. Najednou. Tak pojď. Lej, prdele. A jo, tak jak, je to docela efektivní, když... Dobrý. Pokud se strefím aspoň jednou, tak to je efektivní dost. A... Nevím, jestli se mám vrátit pro ten penetrátor. Raději ne. Možná bych to mohl spíš trošku šetřit. No, oni mají takové ty trochu jiné hlasy, aha. Takové lidské víc. Tak pojď. A tam ještě jeden. Ty vole. Ach jo. Tak kde jsem se to vložil? No ty vole, no tak. Tak to zrychlím. Tak jo, využijem tohle. Já teda nepoužívám moc brokovnici, ale... Mám pocit, že brokovnice by se ještě mohla hodit. Tak trošku do těch tísněných prostor. Takže... Použiju tohle zatím, dokud můžu. Pak si možná zajdu pro penetrátor zpátky. Tak sakadlej. ATC nebo co zas. Lej. Co je zajímavý. Takové ozváštění zase jednou. Ty jejich hlasy nové. Ještě mám docela dost nábojů. Že bych... ty vole. Ježiši. Tak to mě teda překvapilo. Lehce. Lej. Tak pojďte, chlapci. Hop tam. Lej, kde seš? No tak... To je ono. Jak to má být? Dobrá paseka. Co ještě docela dost nábojů. Ten penetrátor je trošku častější, takže... No. Tak mě napadá, bych to měl se vrátit. Už tam se zdálo, že mě o něčem mluví, takže... Něčem zásadním relativně. No. Víc OK než ty, minimálně. Tak jo. Good work. Molly's men are
No, jsme se teda moc nedozvěděli. Tak jo, podívám se, co je nahoře ještě. Jak se zdá, že vím, kam už mám jít momentálně. Nebudeme rožíhat, protože to vždycky všechny upozorní na mě. Tak pojď. Sakra, tady jsem byl, že jo? No ty jo. Sakra. Já nerad to nechávám nedokončený. Než, když to ukládám, takže ještě trošku se pokusím najít nějaké smysluplné místo, co jsem to... Na ukončení, oh. Skrdlej. Tak. Myslím, že je ideální příležitost se vrátit pro penetrátor. Ptalidlej. I když. No, nevím. Vezmeme asi tady tohle. Nic. Tak jo, vracím se pro penetrátor. Sakra. Mi to asi nezjednoduší teda. No nakonec jsem ten penetrátor našel i tady, takže bylo lehce zbytečné se vracet, ale aspoň se něco nazbíral, trošku víc nábojů. Mám 25 z 25, takže teď mám pocit, že mám jít nahoru, ale to nechám až na příští díl, takže... Zatím díky za sledování, neváhejte mi dát odběr, like nebo komentáře a uvidíme se v dalším díle, takže... Zatím čau.